Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo abych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte? Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Vždyť jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozličnými způsoby od namasté přes oube za jádé, no jo, z Anděli hvězdního Avalonu, přes ahoj a papa a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty, jak nahoře, tak dole. A s těma... to vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten vořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, ježišmarja Rajneeshi, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt díš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tahle karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v této sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole. To nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným, jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát, asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Rajneeshi, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje komora z duchovního oltáře, tak jsem se na ní otočil jako... Ježišmarja, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není, a hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady. Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. A skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. Bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce, ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát, krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. Volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Já říkám, no ne, sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí a já kvůli tomu nemůžu spát a třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo, jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie, energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádné hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak, ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. Pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Ují! Ahoj daraci, tak už jsem tu a míchám si pro vás zenerovy kartičky. Tak, co vám připraví, jo? Wow, tak si tady vyskákali. Dobře, tak když jste si tu holky vyskákali, tak vás tady rozrovnáme. Tadadá, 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 tadadá. No, teda, to jsou věci. No tak teda jako ve vašem případě nevím. To jsem si myslela, že to bude jako průchozejší. Tady to vypadá, že je to zcela neprůchodný. Že máte pocit, že když jako... Představte si, jo, že jste plavec. Teď odložíme čtenáře, jo? A jste plavec. A teď jako si podplavete takovej útes ve vodě a řeknete si to podplavu, tam bude nějaký průles, průplav a tak ještě sestoupíte níž a zjistíte, o, tady to ještě pokračuje, tady to ještě slepí, tak ještě níž, o, tady není vůbec nic, kudy bych mohl proplout, o, tak honem zpátky a honem, abych se nadechnul. Jo, že to je tahle energie, že pořád doufáte, že bude něco průchozího. I to tak vypadá, skoro jako kdyby to bylo průhledný, ale není možný přesto jako projet. To je docela frustrující, teda musím říct. O, to se mi tak moc nelíbí. No a co? Třeba to bude pro někoho výhra. No, to tak může být. Mně to může připadat, Bůh ví, jak hrozný, ale vlastně ve výsledku budete nakonec rádi, že jste zůstali tam, kde jste, že jste se nikam nedostali. Má to nějaký svoje důvody, třeba se nám to tady odhalí. Hm? Tak se na to podíváme. Aha. No jo, je to tady. Vidíte to? I tady v těch kartách, vlastně, já vám to teď takhle obrátím, vám to bylo líp vidět, samá zeď. Jo, samá zeď. A tadyhle je svoboda, jenže tady nám stojí ta zeď vzhůru nohama, takže je to jako když se zdi potkají, jo, ze zdola, ze zhora a nemůžu projít k tomu, co vidím. A to je to, co jsem říkal, jo, že nemůžu projít k tomu, co vidím. Nemůžu projít třeba ku příkladu k tomu konkrétnímu muži, který ho vidím. Říkala jsem si, toho zbalím raz, dva. Aha. Takže on o mě jako nemá zájem. Aha, takže on má jako přítelkyni, tak není on na kluky. Tak proč to k němu nejde? Pořád, jako kdyby jste mu nabíhali a on prostě to všechno smetával ze stolu. A nicméně pak je tady ještě zajímavá informace jako o matce a dvou dětech. Dvě děti, které bojují proti matce. A matka hledá k ním cestu a ne ji najít. Ale fakt to je docela dost silná energie, toho ne. Jo. Ale přijde mi, že ten syn už jako kouká i jinam. Jakože už není ani možný, aby našel stejnou cestu jako společnou se svojí mámou. Ta dcera ještě naslouchá, ale něco se tam pokazilo dávno, tomu 19 roků nazpět například, nebo 19 měsíců, v případě toho chlapce 18 roků nazpět. Jakože můžou zazlívat rozvod, jo, můžou zazlívat cokoliv, co se stalo před 18, 19 lety, měsíci a tedy. Jenže tady je vidět také narušená důvěra, proto ty zdi, že jo? Takže to není jako něco, co můžete takhle vyřešit. Jedině snad, že byste změnili sami sebe a to se vám asi nebude chtít, že jo? To by byl zase nějaký proces. Takže radši nožky nahoru a odpočívat. No a tadyhle je, no vyloženě tady mi chodí ten muž, jakože je v nějakém šťastném vztahu, ale to už jako je minulostí pro vás, jo? Že tohleto je jeho nový život a vy se ohlížíte zpátky, jako ohlížíte se zpátky a říkáte si, proč jsem zůstala sama třeba, a proč jsem se musela starat věčně, proč mě ještě proto všichni haněj, pomlouvají. Těžko říct, jo? Nemůžu říct o všech, že to takhle mají, ale je to tady jako docela silný téma. Pro někoho to taky takhle může teprve dospět do tohohle bodu, jo? Že vlastně si myslel, že zachrání ten vztah, je to obecný výklad, takže tady může být rovina těch dětí, co se stalo před 19 lety, pak tady může být ta rovina, že jste se rozešli, přítel nebo manžel váš bývalý už má novou partnerku, vy vzpomínáte na to starý a říkáte si, proč vy jste takhle dopadli, a pak to může být, že se to teprve bude dít, v říjnu, že se teprve tohle začne poskládávat, tenhle příběh dohromady. No a na straně toho muže tady skutečně je jakože čistý záměr. On sleduje jakoby svoje srdce a vzniká to náhodou. Prostě stalo se to. Nemohl proti tomu nic dělat. Tady u toho muže se ukazuje na náhodnou jako cestu. Možná to je pracovní cesta, na které se mu zalíbí někdo, začne se mu dvořit, nebo jí dvořit, nebo mu dvořit. Máme tady konec konců mladíka. Ale je to všechno jako pod tím čistým záměrem. No. Tak vám řeknu, To jsem nečekal. Až se i v tom docela ztrácím. Nevím, jak vy. Jože, až tolik, jako je to nepřehledný celá ta situace. A možná tím, že je nepřehledná a to, že každý má na sebe navlačený nějaký svoje vnitřní motivy, tak možná to je to, proč se to vlastně uzavírá, jako by to vidění, že by to mohlo být nějakým způsobem průchozí. No to je jak to křoví tadyhle, že jo, v té luně. A navíc ten čuhýk tady přišpendlil svoje oběti na ty... No, to není moc pozitivní. Pak tady máme teda toto. Ale je tady partnerství a láska, no, jakože v budoucnu. Ale teď to je prostě neprůchozí. To vidíte, jo, teď je to neprůchozí. A teď tu bránu máme jako i vzhůru nohama de facto. A mysterium lásky přichází s odkladem, takže v té lásce je to jako zapikané. Břinka, já jsem si říkala, kdy přijde. Vy máte pro sebe volit klíč štěstí jako cestu do zahraničí, ne partnerství, ne hledání lásky, ale cestu do zahraničí, odpoutat se jiné kultury. Že tam bude pro vás to schůdné, tam je to volné, v té cizině, v té cestě. Já potřebuji udělat úplně úkrok jako stranou. Nehledě na to teda, co řeším. Jo? Tadyhle vlastně vidíte nějakou archetypální situaci. Že ani nejde o to, jestli vám to sedí na ten život nebo ne. Jde o to, co to vyjadřuje. A vyjadřuje to neprůchodnou situaci a jako jednoduché řešení té neprůchodnosti je odjet někam na dovolenou, zůstat tam nějaký čas, přestat ty věci řešit a dát čas tomu, aby nebesa sama vyřešila tuto záležitost. Potká tě původná osoba, vaše srdce se setkají. Takže tyhle dvě karty, ano, potká vás půvabná osoba, ano, vaše srdce se setkají, ale až uděláte ten úkrok stranou. No, já bych se nedíval, kdyby někdo odjel do Egypta a zamiloval se tam, jo. Třeba. To by nebyl zas tak úplně neobvyklý příběh. Nebo někam jinam, do Šumperka pojedete, zamilujete se, nebo pojedete do Zlína, no, na festival, nebo pojedete do Krumlova. To už je jedno, kam pojedete, ale pravda je, že čím dál, tím líp. Aby to nebylo, že si zbalíte saky, paky a odjete do vesnice vedle k mamince. Jo, to není asi ten případ, že musíte vystoupit z toho kvantového pole, mi chodí říct. Takže tak. Přemýšlím, jestli ještě něco, ale... Vlastně, co byste chtěli za lepší zprávu, než vás potká půvabná osoba? A vaše srdce se setkají. Tak se mějte krásně. No a my se uvidíme až po